Já vás zdravím, vážení a milí. Dneska bude takové zvláštní video. V tomto videu budu takový strohý, můj slovosled bude strohý. Bude přísný, bude pravdivý, bude čestný. A z pozadí bude jako skrytě láskyplný. Ale je potřeba odhalit lži, které se šinou na všech úrovních. Nejsmutnější je to, že se to děje na nízké úrovni, tady nějakých propagand, jedna věc, ale že na duchovní úrovni se vedou tady brutální lži, i co se týká proti nám, proti sibirským šamanům, nebeským sibirským šamanům, co se týká to, co se děje na Ukrajině, od některých duchovních, kteří tady vedou meditace, jo, po celé Československé republice, po všech tělocvičnách, tak to už je hodně, hodně přes čáru. Samozřejmě tyto lži jsou na duchovní úrovni, takzvané duchovní úrovni, propagandistické úrovni, na objednávku. My víme, kdo s kým, kdo, jak, proč. Původně, jak to vlastně všechno začalo, mě 10 měsíců mě píšete na mail a i některé telefonické odpovědi vám dávám, když se mě ptáte, proč já se nebráním, proč se nebráním proti této zlověstné kampani. A já jsem zaprvé, já se nenechám vyprovokovat, ani my se nenecháme vyprovokovat nějakými malými dětmi, které kopou do písku a prskají kolem sebe nějakou hysterii. A my prostě pracujeme v klidu, my se snažíme pracovat v míru, snažíme se pomáhat. Ale prostě jsou na nás útoky a já jsem vám slíbil, že až video natočím v pravý čas, až ty lži všechny vyplavou na povrch, nebo kritické množství lží vyplave na povrch. To se také stalo. No a na základě toho já můžu udělat jedno video, které prostě vylíčí a poukáže, kde, odkud vlastně to zlo jde, jakým způsobem je vedeno a tak dále. Samozřejmě všechny tyto lži jsou alibistická propaganda, živá alibistická propaganda na objednávku. Prosím vás, víme, s kým, kdo, jak, proč. A potom tato na duchovní úrovni od některých, kteří se oblékají do černých habitů a myslí si, že jim to pomůže a vlastně dělají černou magii. Dřív to tak ještě nebylo, tento člověk byl na rozhraní černé magie, ale sklouzl tam, spadl tam. Spadl do temna a nyní prostě krade energie a lže a my si popíšeme, jakým způsobem se to děje. Takže Ono vlastně to sahá do roku 2016, kdy jeho šamani Šipibové mě pomohli, co se týká mého zdraví. Kdo zná moje videa, tak ví, o čem mluvím. Samozřejmě tito Šipibové jsou dobří šamané. A když já vlastně jsem se se Šipibama dostal do takového toho hlubšího stavu vědomí, tak jsem byl osloven vlastně duchy, velkými nebeskými duchy ze Sibiře, nejenom nebeskými, ale i duchy šamanů, sibirských šamanů. A ve skutečnosti to všechno zinscenovala moje prababička Altenberg, která se jmenuje Altenberg. Šamanka, která žila zde před 820 lety, takže vlastně ona loví své nejsilnější potomky pro práci a spolupráci se šamany skrz šamanskou nemoc. Kdo neví, co je šamanská nemoc, tak jsem na to udělal video. Šamanská nemoc, zadejte si na mém kanále Radek Wolf, šamanská nemoc. A
Já jsem vlastně přes Jižní Ameriku, abych mohl prozkoumat vlastně práci, byl jsem vyslán mojí prababičkou skrz genetiku, skrz problém mého genetického nějakého zlomu do nemoci, kdy máme v rodě určitou genetickou nemoc, která se spustila v určitou dobu a musel jsem ji překonat, proto jsem byl odeslán do Jižní Ameriky. No a člověk, který zastupuje tady tyto šamany, který to zprostředkoval, jsem i poděkoval, ale viděl jsem, že je na rozhraní i té temné magie, do které potom spadnul, o které si dneska řekneme, a proč jsou tady tyto propagandistické lži na té duchovní, v uvozovkách to už není duchovní úroveň, to už prostě hraničí s jistou schizofrenií a nějakou rozvinutou hysterií, na které jsou lapány duše, které podléhají štokholmskému syndromu a je vytvořený takový satelit těchto duší. A tyto duše část ztrácí, jo? Tito lidé, kteří podstupují prostě tuto temnou magii, tak ztrácí části duše, které jsou tam vytvořeny takové malé víry, které jsou zaobaleny do omáčky. A v této omáčce potom se ten program zapouzdří a vlastně ten člověk se nahypnotizuje do prvního stupně hypnózy. To jsou základy hypnózy. Samozřejmě hypnóza nebo hypnózu lze použít i pozitivně, ale v tomto případě je to negativní úroveň pod temnou magií. Takže jak to všechno začalo? Já jsem vlastně byl mojí prababičkou vyslán skrz tuto nemoc do Jižní Ameriky, abych mohl prozkoumat, jak vlastně pracují amazonští, andští šamané, s kterými jsem prošel, a když jsem vlastně prošel rituály, tak jsem byl potom vyslán o rok a půl, vlastně přitáhnut šamany, měl jsem na to video, bylo by to nadlouho teďka znovu o tom hovořit, na Sibiř, kde jsem se setkal s nebeskými sibirskými šamany, rodu vlků a rodu jelbise. Jsou to, kteří spolupracují mezi sebou, měl jsem možnost poznat hlubokou práci všech těchto šamanů. A samozřejmě, když jsem se dostal na Sibiř, tak jsem se setkal s nejvyššími levely v této vlastně výuce skrz šamanskou nemoc, kdy jsem procházel mnoho zvláštních světů, mnoho zajímavých světů a musel jsem se i v nich naučit se orientovat a zároveň to byl takový vědecký astroobor, v kterém a byl tvrdý, nebylo to jednoduché, bylo to velmi tvrdé, já to nepřeji nikomu, já jsem v šamanské nemoci říkal, že nepřeji nikomu šamanskou nemoc, ale z druhé strany to mělo velké plusy, až jsem to mohl překonat do svého zdraví, tak to mělo velké plusy. A já tím, že mohu hovořit o šamanství, tím, že vlastně mám i ten šamanský gen a jsem napojený na své předky skrz rodový rituál, tak mě se potenciál úplně neskutečně zvedl, co se týká rozšířeného vědomí, co se týká mého fyzického těla, buněk a tak dále, vnitřní energie. A určité orientace se ve všem, co se děje, jo? Co se děje okolo nás. A já, když jsem natočil první video, když jsem natočil první video o sibirském šamanství, tak mě oslovili asistenti, mě telefonovali asistenti tady toho člověka, který se obléká do těch černých hábitů a má rozvětvenou celou tuto chobotnici, kterému jsme původně chtěli pomoct, a mě asistenti zavolali, že by potřebovali jistou pomoc. Já jsem říkal, dobře, abych poprosil sibirské šamany, jestli by nevyhověli v jisté pomoci tomuto člověku, který vede tuto kampaň. Já říkám, dobře, vy prosíte, tak já to teda řeknu sibirským šamanům a sibirští šamané mě na to odpověděli, Radku, je to člověk, který má vliv na mnoho lidí a my chápeme, že
že vlastně pomohli ti jeho šamané, pomohli ti šipibové, ti pomohli, ale on tě zradí, on zradí všechny, on zradí i sám sebe ve skutečnosti ve finále. A mu, když budeš chtít pomoct, tak můžeš se sice o to pokusit, ale jako pokus, že bychom ho mohli obrátit, teda musel by projít jako šamanským výcvikem, vytrhnout ho, protože za něm stojí čert, vytrhnout ho z této temné magie a dát ho jako na světlou cestu. Můžeš to zkusit, ale zradí tě. Ale za pokus, když chceš, můžeš to udělat. Tak já jsem teda, ano, já jsem řekl asistentům, jsem řekl ano, dobře, vyjdeme vstříc, zkusíme pomoc a tak dále a tak dále. Já zatím nebudu hovořit o jakou pomoc jde. Dneska hovořím o jednom balíku pravdy a v budoucnu budu hovořit o druhém balíku pravdy, o tomto obsahu. A samozřejmě, že asistenti, kteří šamané zde přijeli na rodové rituály, které jsou velice mocné, rodové rituály, jsou to vlastně rituály, které jsou napojeny na naše předky, protože ti nám dali život a žijou v paralelním světě. V nebesích od jedničky do sedmičky, jsou to naše kořeny, jo? Jsou to naše kořeny a tam vlastně, když máme napojení na tyto předky, tak je to vlastně naše zdraví, jsou to kořeny, které zaléváme, je to naše zdraví, je to náš genofond, který prostě jde do naše buňky, které mají naprosto odlišný potom potenciál při hoštění našich předků. A samozřejmě je to něco jako, že nezapomínáme na své předky. Já bych doporučil k tomu pohádku Tajemství Koko, která je vlastně na základě šamanů předáné producentům, vlastně co to je napojit se na naše předky. Ale přiblížit to do hlubiny není možné ani v této pohádce Tajemství Koko nebo Koko, jak to vlastně funguje, protože není to hlubina, tato šamanská hlubina napojit se na své předky je opravdu velmi, velmi pokročila do hloubky a těžko se dá, nebo jednoduše se dá přiblížit. A já jsem podstoupil tyto rodové rituály a po linii moje mámy mám svoji prababičku Alten Belik, která žila před 820 lety na Sibiři a je to vlastně tato šamanka, která mě dovedla, která tohle všechno zinscenovala, dovedla mě do Jižní Ameriky skrz šamanskou nemoc a moji genetiku a potom na Sibiř, na místa síly právě této šamanky, na krásné místo, velmi silné místo. A po linii mého otce mám velitele Blanického rytíře, jmenuje se Alex, není to žádný svatý Václav, je to Alex. A dnes, kdybych já vám řekl nějakou polopravdu, nebo lež, nebo napůl lež, tak by mě opravdu velmi tvrdě odebrali a není to, je tu vysoká zodpovědnost, to, co vám nyní říkám do videa a není to jednoduché a neříkám to z důvodu nějakého ega, nebo je to velká řehole, není to jednoduché a dneska vám právě řeknu a odkryju tyto lži, jak to všechno funguje, ale já se tak nějak, lidé mě ještě píšou, proč neřeknu, jaká je pravda na Ukrajině. Prosím vás, já už o tom mluvím od 14. roku a v loni na seminářích, z deseti seminářů, nějak na sedmi seminářích jsem hovořil dopodrobna, kdo zatím stojí za válkou na Ukrajině, co se tam děje. Ale bohužel vám to nemůžu říct na kameru, protože byl mi smazaný kanál a já vám to musím předávat z určitého skrytu, proto to dělám buď na těch seminářích, anebo když za mnou někdo přijede, tak mu o tom popovídám, jak to celé je, jak to sahá do historie a znám
znám a znám je to do posledního detailu. Znám velmi dobře Ukrajinu, mám projetý Doněck, kde je vlastně největší chemicko-metalurgický závod a tehdy se vozil ocelové granule se vozily přes Českou republiku do Německa podnikatelovi, který vlastně už byl pokročilého věku a všechny papíry se předělávaly tady v České republice kdysi před 25 lety a on sám se podílel na výstavbě této fabriky, když byl jako vězeň ještě za Stalina, za stalinské éry, tak se podílel na výstavbě této fabriky. Já jsem dokonce v této fabrice se i sprchoval, protože jsem tam byl služebně, sprchoval jsem se a můžu vám říct, že jsem ta řada těch sprch, jich bylo tolik, že já jsem nedohlédl nakonec celé té obrovské haly, kde vlastně ty sprchy končí. Tolik jich bylo. Obrovská fabrika. Pec, obrovská chemicko-metalurgická pec, kdy obsluhoval jeden jeřáb a měl takové nity. Takže Ukrajinu a všechny republiky okolo, ať je to Moldávie, kterou jsem projezdil křížem krážem, kdy v 90. málo kdo ví, že v 90. letech tam byla válka, kde bylo zabito mnoho tisíc lidí a rozdělilo se to na Predněstrova, Gagauzia a Moldava. A kromě toho mám projeté celé Rusko, Kazachstán. Tyto země miluju, všechny tyto země miluju, kde mají lidé velké srdce a pohostinnost. A já proto, kdo bude chtít vidět podrobnosti, detailní podrobnosti o válce na Ukrajině, mám tam nejenom, že můžeme to vidět nad smysly, nejenom já, i moje vědmy, skvělé vědmy, a navíc mám konkrétní kamarády, jak na Ukrajině, konkrétní kamarády v Rusku, kteří o tom vědí všechno a jsou toho účastní. A všechno je to 100% potvrzeno, kdo za tím stojí, jak stojí, za čím si stojím už od 14. roku. Jo, je to přesně, jak jsem to říkal, už ve 14. roce a tak dále, ale bohužel můžu to říct buď na semináři nebo osobně. Takže já vám jenom poukážu, tito černí mágové, kteří se oblékají do černých habitů a říkají tamten a křičí tamten, ten prostě z toho východu, tam je to zlo, tam z toho všeho, tam je ten agresor a tak dále, jo, je to... A tam ten je světelná nějaký zelenáč, který je světelná bytost a my nad ním děláme ochranu s andskými šamany a podobné hlouposti. Já vám řeknu, andský šamani, jak to ve skutečnosti je. Tento člověk prostě se propadl do toho zla, které popíšu. A jeho andští šamani, skuteční šamani, kteří jsou tam vysocí šamané, tak mu zakázali mu vstup na jejich zóny, a to i v Amazonii, a tito anští šamané. Zbyli mu jenom takový povrchní, on sám jim říká showmeni, jo, showmeni, kteří prostě nejsou žádnými šamany. A jeden z těchto šamanů je, já mu říkám Don Serža, jo, který tady byl v České republice, Don Serža. No a Don Serža, já vám řeknu souvislost, jakou to má, když byli jeho asistenti, kteří vozí tady toho Dona Seržu, byli na našem rodovém rituálu, tak spustil se duch z vysokých nebe, z 12. nebe. To je od 9. do 12. nebe. Byl to archanděl Michael, v překladu je to po staroboriackém jazyku Gelikbátar, takže z vysokého nebe se spustil. Samozřejmě na základě technologie šamana, kterou připravujeme od
od 8:30 zhruba do odpoledne, někdy to dřív, někdy později. Je to velmi složitý proces nachystat tuto technologii, tuto laboratoř, která spustí tuto technologii, aby se otevřela vlastně brána mezi dvěmi světy. Je to vlastně, je to jako, aby došlo k vyvážení, aby rozdílnosti mezi těmito světy. A říká se, ten duch, když projde tou bránou, je to takový, můžeme říct, takový takzvaný přímý aport. Je to vlastně okamžitý přenos skrz tuto bránu, okamžitý přenos mezi dvěma světy, jo, z jednoho bodu do druhého bodu skrz tuto bránu, bez přímého zasahování časoprostoru. A ten duch vstoupí do šamana, šamanův duch vystoupí z těla ven a máme, a měli jsme tam vlastně v tento daný moment, jsme měli archanděla Michaela v šamanovi. Já jsem už hovořil v jednom videu, že šamanovi přestane tluc srdce, vlastně nějaké údery tam jsou, je tam 3 až 5 úderů za minutu. Jeho teplota klesne a pohybuje se mezi 5 až 15 v určitých orgánech. Jenom ruce má teplé. Tam poklesne jenom teplota trochu, ale v jiných orgánech je mezi 5 až 15 stupni Celsia. A duch z vysokých nebes nemůže být v tom těle dlouho, protože jsou to velmi silné nebeské energie a šamanovo tělo, v šamanové těle by nemohl tento duch být díl jak 2 hodiny, protože by se spustila krev z nosu a z uší a ta krev je pastelkově růžová, není červená, je pastelkově růžová, protože je silně prozářená. Ale to se neděje, nejdýle tam byl duch hodinu 40, to bylo max. Jinak běžně tak hodinu, můžeme říct hodinu a někdy jenom třeba 40 minut. Záleželo podle toho, kolik to tělo vydrželo, ty stupně těch rituálů, kolik těch rituálů bylo a tak dále, protože je to velký záběr na tělo. Není to jednoduché, opravdu, jako je to tvrdá, je to velmi tvrdá šamanská práce. A není to jednoduché. A v tomto rituále byli asistenti Dona Sergi, kterého vozí Dona Sergi, Seržu, kterému říkám Serža, tak samozřejmě tito asistenti měli i zdravotní problémy, řeknu vám teďka pravdu, jak to je celé, měli zdravotní problémy po očkování a já jim říkám, proč jste se nechala očkovat s celou rodinou, proč jste se nechala očkovat, když to dneska ví každé malé dítě, co je to obsahem a tak dále, jaké jsou zdravotní problémy, jaké jsou z toho reakce a tak dále a tak dále. Samozřejmě ne u všech, protože jsou tady placenta a nedostanou očkování na ostro, ale to víme, jak to všechno funguje. No ale tady měli trošičku, dá se říct, na ostro a po prvním očkování měli vážné zdravotní problémy a já si říkám, proč jsi teda nechala očkovat celou rodinou, když dneska to ví každé malé dítě. Protože Don Serža je taky naočkovaný a on nám řekl, ať se naočkujeme, aby jsme mohli za ním přijet přes hranice a popřípadě ho dovést. Prosím vás, Don Serža není žádný šamán. Jo, není žádný šamán. Je to člověk, který měl, když se spustil duch a byl tento duch, archanděl Michael na rituále, tak samozřejmě viděl, co se děje, jeho jasnovidnost, to už je něco jiného, to už je na jiné úrovni než na té lidské, protože u lidí těžko někteří jasnovidci procházejí tam či onde, protože jsou tam různé brány a tak dále, jo. Není to jednoduché, ale u těchto z vysokých nebes, u těchto archandělů to je prostě nic, oni přečtou naprosto všechno. A na tomto rituálu řekli, že Don Serža, jak mu říkáme Don Serža, ten měl těžké dětství a byl velmi přísný, jo, byl velmi přísný.
A z tohoto dětství vlastně není vyvolený, vůbec není, dělá si, přivlastňuje si něco, čím není. Jo? On chce být nějaký duchovní učitel, ano, chce být, ale není to žádný šaman, nebyl zvolený duchy. A ještě se nechal naočkovat a způsobil zdraví, poškodil zdraví ostatním lidem a těmto asistentům a nevím komu ještě. A samozřejmě dotyčný, který zastupuje tady v černém hábitu, který hovoří o tom, jaký Don Serge, jaký to je vysoký šamán, kura, kulka, vampek, kamajok, alto mesajok a dává mu tituly, které mu vůbec nepřísluší. Jsou takový šamané, ano, jsou takový šamané, ale k těm se ty vůbec ještě nedostal. A když se měl dostat, tak ti zakázali vstup na tyto zóny, protože věděli a viděli do tvé duše a viděli, jak propadneš černé magii úplně ve finále. Neříkám, že všechno máš úplně špatný, měl jsi tam dobré šipiby, musím říct, musím tyto šipiby pochválit, ale je smutné, že taky ztrácí na síle, protože se tam dostává civilizace hodně a je to problém. Mám je rád, tyto šamany, a velice si jich vážím. No a ti mě také mě tady psali, jo, co se to tu děje, tak jsem vysvětlil, co se tady děje a samozřejmě, že se odklanějí i od tebe a už nechtějí s tebou pracovat. Takže taková je skutečnost a když byl tento archanděl Michal na tomto rodovém rituálu, přišel, protože on zprostředkovával duchům předků těm asistentům, kteří byli na tomto rituále, protože většinou na rituál poprvé předci se nedostanou, protože jsou příliš slabí. Jo? Ve 12. století nás otrala inkvizice plošně po celé planetě od našich předků a proto nám tady vyrůbali posvátné háje, zničili nám kontakty se svými předky, s těmito rodovými rituály v době, potom když už to padalo, ale v době ráje to zcela bylo běžné, že jsme měli tyhle kořeny zaleté a měli jsme prostě kontakty se svými předky. No a s úžasnými psychickými schopnostmi a možnostmi. A to bylo v dávné době a potom teda v ta inkvizice postupně se dostala ta temná strana, zničila to, samozřejmě upálila mnoho žhavým fénixem, už jsem o tom hovořil, žhavým fénixem, což je hořlavina, která je mnohem hořlavější než benzín, a u toho udělali prokletí, satanské prokletí na všechny rody, jo, na této planetě a vlastně většina populace tomu podlehla tím, že měli strach a nezastali se těchto velkých učitelů a šamanů a vědmi, léčitelky, které byly upáleny, tak o 200 let později přišla epidemie čuma, na kterou umřelo mnoho lidí a potom později vlastně už byla ta demoralizace a postupná vlastně odříznutí vůbec, kdo člověk je, kdo je vlastně lidská bytost, co je zač, vlastně odkud přichází a tak dále, a kam jde. No a to platí i do dnešní doby. To všechno se dá překonat. Tady tyhle ty vrstvené války, mluvím o nich tady mnoho let. A tito, když se vrátím zpátky k těmto asistentům, kteří byli na tomto rodovém rituálu, tak tento duch byl velmi přísný a řekl, že Don Serge prostě není žádný šamán. A samozřejmě potvrzuje to i na očkování. A ty, který se oblíkáš a zastupuješ Dona Sergiu a oblíkáš se do černých habitů, já se na tebe v žádném případě nezlobím, proto jsem 10 měsíců nedělal ani toto video, ale musím poukázat na lži a vím, proč ty lži děláš a proč kradeš energie, vím to, víme to. Potřebuješ si zachovat životní energii, která ti chybí a jakým způsobem to děláš, víme to moc dobře. A Tady vlastně ten archanděl Michael byl velmi přísný a řekl, jestli chceš pomoct, tak buď tady do 3 dnů, jestli chceš pomoct, jo, a dostat se z temné magie, dostat se prostě, musel by si projít velmi tvrdým šamanským výcvikem. Tento šamanský výcvik
s kterým se nikdy nesetkali, když se o něm mluvil v Jižní Americe, protože v Jižní Americe si neprošel šamanským výcvikem tvrdým. Prošel si nějakými technikami, ale neprošel si tvrdým šamanským výcvikem. To zase nemůžeš lhát lidem, protože kdyby si prošel tvrdým šamanským výcvikem, tak bys nedělal to, co dělal. Zaprvé by se nenechal koupit na objednávku, to zaprvé na objednávku, kterou si udělal tuhle tu alibistickou kampaň na Ukrajinu. A ty říkáš, že děláš ochranu nad nějakým zelenáčem, který je dosazený jako šašek a udělali z něho prezidenta. A ty říkáš, že děláš ochranu s andskými šamany, kteří jsou naočkovaní. Andský šaman, který je naočkovaný, s tím děláš ochranu. Takhle chceš lhát lidem. Takové hnusné lži, to už jsou schizofrenní lži, to už nepatří vůbec k ničemu. Jo, to už prostě, co to je, co to vlastně je, to už je rozpad, to je rozpad. Jo, to není nic, to s duchovnem nemá nic společného. A samozřejmě tento duch byl, ne že by byl rozezlen, ale byl přísný v tom, že hraješ dvojí hru. A my jsme to viděli, že hraješ, on to potvrdil, že hraješ dvojí hru, ale lidé to ještě neprozřeli, že hraješ dvojí hru. Na oko děláš jakože světelnou práci, ale za oponou děláš velmi satanskou temnou magii, kterou obracíš proti nám, že my jsme ti satanisti, že já jsem ten satanista a tak dále. Takže je to smutné, co se děje na té takzvané duchovní úrovni, která už není žádnou duchovní úrovni. A další za druhé nebo za další si neprošel šamanským výcvikem, protože kdyby si jim prošel, tak by si nemohl zneužívat sexuálně mnoho žen, které mi tady volali, teď poslední dobou ne, ale během od roku 2019 do roku 2021 mě volalo nesčetně žen, které jsou zlomené, které si zlomil, které si sexuálně zneužil. Moje léčitelky mají na starosti šest žen zneužitých sexuálně a od mojeho kamaráda si znásilnil 25letou dceru ještě před koronavirem, když jste byli v Jižní Americe. On mi říkal, Radku, já nevím, co s tím mám dělat. A všechno to leze na povrch, jak sám si říkal, a přitom mluvíš ty o ryzí čistotě a tolik sexuálně zneužitých žen, které končí na psychiatrii, berou antidepresiva a neví, co mají dělat. Dokonce jednu, kterou znám velmi dobře, ta je zavřená doma, nevychází z domu, to už nebude pomoci. Jo. Možná jestli v budoucnu, jestli se rozhodne, nerozhodne s tím něco dělat. Jo. Takže to je za tebou tato ryzí čistota. No a samozřejmě to, co jsi udělal na objednávku na základě téhle alibistické lži, co se týká Ukrajiny, tak samozřejmě to neví ani tvoje partnerka, jo? Že to je na objednávku. Neví to, nemá o tom tušení, nemá tušení, že se stala jako spousta dalších žen, že se ocitla v oběti štokholmského syndromu. Jo, na základě tvoje skryté nerozvinuté hysterie, která už jde do zjevné hysterie a i schizofrenie jistým způsobem. Co jsi udělal? Další věc, co jsi udělal? Totem, který jsme postavili, já vysvětlím nyní lidem, jaká je skutečnost, totem, který jsme postavili na Šumavě, já teď vysvětlím, jak kradeš energie. Jo. Andské techniky jsou skvělé techniky, ale dají se zneužít, dají se velmi lehce zneužít a krást energie s nimi. A já ti teď vysvětlím, jak je kradeš, aby lidé věděli. Lidé musí vědět. Já bych nereagoval na tohle video, ale lidé musí vědět, znát pravdu. A jak jsem říkal, kdybych já zde lhal nebo neřekl pravdu, tak Alex by mě sejmul. Alex, můj praotec, blanický rytíř, který měří, je o 20 cm vyšší jak já, měří 2,14 m a už je v určité síle,
probuzení ještě potřebujeme dostat, tak ještě dva rituály, velmi silné rituály potřebuje, aby jsme celou armádu dostali do plné síly obrany. Jo? Obrany této země. Já se vrátím k tomuto tému, ale dneska už vám prozradím, náš rytíř, mohu to říct, náš velitel blanických rytířů má milionové vojsko. Je 1 milion blanických rytířů. To je holý fakt, protože na rituál 6x přišel Alex, blanický rytíř na rituál. Já vám nemohu říkat zde, co je toho zatím součástí, nemohu na kameru. A my na základě samozřejmě bohatýrů z východu a blanických rytířů jsme postavili smír, jsme postavili mírový totém na Šumavě. A na té Šumavě vlastně je, kdo tam byl, tak vidí, že tam vyobrazená nebeská symbolika, že tam vyobrazený náš svět a vyobrazené oblaka jako symbolika. Nad oblaky jsou naši předci, naše kořeny od jedničky do sedmého nebe, to je symbolika, která je oživená. Potom jsou tam archanděle od 9. do 12. nebe. Jsou to velké bytosti, velcí rytíři. A tito rytíři mají i na tebe našlapnuto, na tyto lži. Jo? Říkám ti to na rovinu. Zatím my odrážíme útoky, jako ne archanděle, ale na mě, které vedeš, na moji rodinu, které vedeš. Ale já zatím tyto útoky odrážím, tyto šípy s tvými černými mágy, odrážím do země. Já s nikým nechci bojovat, my s nikým nechceme bojovat, protože nemáš tušení, že kdybychom se opřeli do protiútoku, tak tě to smete za 3 vteřiny a se všemi, kteří ti pomáhají, ale to my nechceme. My jsme proto udělali tento smír, my jsme udělali tento totém, že ty chceš bojovat, jo? Že ty prostě chceš ničit. Jo? To už je tvoje hra, to už je tvůj boj a s tím už prostě se nějak musíš popasovat sám. A navíc, co jsi udělal, když jsme tento totém, který má vyobrazenou tuto nebeskou symboliku plus, nebo ve finále má nebeský oheň, tak jsou to vstupní brány základní symboliky těchto světů. Jo? To není ani pro podprůměrně inteligentního člověka. Je to naprostý základ, jo? K pochopení. Ale co ty jsi udělal? Ty jsi udělal to, že jakmile jsme tento totém postavili, který je tím smírem, a je to nejsilnější zářič tady v Evropě, kdy se energie těchto vysokých archandělů rozletěla během 21 dní do celé Evropy, protože jsme věděli, jaké vrstvené války a další války budou přicházet. Takže tohle je obrany. A co ty jsi udělal? Ty jsi odjel na Šumavu. Ty jsi odjel na Šumavu a majitelovi na jeho pozemku si hystericky prostě na něho působil. Samozřejmě to byla taková skrytá hysterie, která jde do takové té rozvinutější. A snažil se ho manipulovat, že je potřeba tento špalek rozřezat, že je potřeba ho zničit, vytrhnout aj s kořenem. A takhle lžeš i lidem na svých seminářích, na svých meditačních seminářích, a že my jsme nějaká satanistická sekta, že vlastně Buriati a že v Buriatsku nejsou žádní šamani a že jsou tam jenom černí mágové a takové hlouposti. Dobře víš, že Edgar Cayce, Baba Vanga, i my to dobře víme, že v budoucích časech Sibiř bude zachraňovat celou planetu a
situace je tak vážná, že se šamani nebeští se spojují, samozřejmě spojují se i amazonští nebeští šamané, se spojují se sibirskými šamany. Proto jsem říkal v tom jednom videu, jsem říkal, že amazonští šamané našli kámen, který měl staroslovanské nápisy v Amazonii. Jak je to možné, že v Amazonii se našli nebo našel kámen, který má staroslovanské nápisy a věděli jasnovidně, neví úplně, úplně stoprocentně všechno, ale věděli, že patří k Sibiři a někdo jim zařídil cestu a těchto 10 šamanů amazonských se dostalo na Sibiř k tomuto našemu šamanovi, s kterým jsme postavili tady totem, ke kterému se ještě vrátím. Tito šamané se dostali vlastně, kdo jim zařídil cestu, dostali se na Sibiř a když viděli, jakou má sílu tento šaman, který nám tady pomáhá, jakou má sílu, jak provádí rituály, byli naprosto šokovaní, když dokáže přivolat velké bohy, spustit velké bohy skrz bránu, o které jsem hovořil, tak řekli, jak je možné, že máš takovou sílu, tak on jim vysvětloval, že vlastně Sibiř je centrum Asie. Je to centrum Asie a v dávné době to byl jednolitý kontinent. I Amazonie byla ze Sibiři spojena, než se roztrhly tyto kontinenty a další kontinenty a jeden z nich odplul do Jižní Ameriky. A samozřejmě zeslábli amazonští šamané, i když jsou tam silní šamané, jo, jsou tam i anští silní šamané, ale zeslábli, protože byli odříznuti od toho domovského ohně. Oni sibirští šamané zůstali u tohoto domovského ohně. Proto nepotřebují žádnou berličku, ayahuasku, vačumu a podobně. Jo. Já jsem to prošel, ayahuasku jsem prošel, prošel jsem vačumu, jo, psychoaktivní látky, tyto látky, já je nepotřebuji. Ale byly to určité aktivátory a také pozor, udělal jsem na to video, vlastně, aby si lidé dali pozor na ayahuasku a s kým, musí to být velmi zkušený šaman, protože ayahuasca je více klíčem než medicínou a můžete otevřít do nebes, můžete otevřít jen do nějakých emocí, nebo nemusíte otevřít vůbec, nebo je můžete otevřít do velmi těžkých světů. Znám lidi, kteří spáchali sebevraždu i v mém blízkém okolí. Takže dávejte si na to pozor. Tady je to bez rizika, u sibirských šamanů je to naprosto bez rizika, jo? Protože ti zůstali u toho domovského ohně. A vysvětloval těmto amazonským šamanům, jak když byl ten jednolitý kontinent, jak se to všechno rozdělilo a mají shodný gen, ano, mají vlastně asijský gen, mají podobný část asijského genu, mají buriati, mají z 90% shodný s mongolským genem. Jo? Přitom z Buriatské republiky vznikla mongolská imperie, ale historie vám říká naprosto něco jiného. Říká vám opačně, že jsou to lesní mongolové, kteří přišli z Mongolska. Ale je to opak, opak je pravdou, je to hluboká historie. Oni si drží velmi tradice a ty říkáš, který se oblékáš do těch černých habitů, že jsou to ožralci a že se nedožívají víc jak 50 let, tohle všechno říkáš v tělocvičnách, svým ovečkám, jo? Kteří vlastně ztrácí svoji duši skrz tuhle tu hypnózu. Takže kromě toho, že je tam spoustu bojovníků, vlastně obranářů z druhé světové války, které já osobně znám, jednoho, který má 97 let, dneska má 97 roku a je s rodinou tady z těchto šamanů a protože prochází rodové rituály, tak je plný síly v 97 letech používat dotykový mobil, jo? Řídí auto, opravuje si motor, vyměňuje si kola zimní za letní. A ty říkáš, že se tam dožívají 50 let a že jsou to ožralci. Nevíš, co mluvíš. A takhle lhat nebudeš furt. Nejde to. My jsme ti chtěli pomoci, ale tvůj duch na to nebyl připraven. Nebyl na to absolutně připraven tvůj duch. Mohli jsme ti pomoci. Mohli jsme tě vytrhnout z těchto lží a dát tě na světlou stezku, ale ty jsi se upsal čertu a s temnou magií jdeš dál. Samozřejmě tvoje partnerka o tom nemá ani tušení. Nemá o tom ani tušení.
Jo, mohli jsme ti pomoct, bohužel už to nelze, nejde to. Takže to jsme ti taky nabízeli. Kdyby jsme ti pomohli a prošel by si tyto rodové rituály skrz další výcvik, tak bychom mohli spojit některé amazonské šamány a mohli jsme probouzet slovanské bohy na našem území, na československém území s našimi bratry Slováky. Mohli jsme. My to budeme, trošku to budeme mít opožděné, ale začali jsme malým dílkem a budeme pokračovat sami. Ale to nevadí, prostě takhle to je dané a tak to bude. A tomu stejně nezabráníš, jo? Nezabráníš temnou magii, prostě nemůžeš tomu zabránit a říkat prostě, jak děláš ochranu nad Ukrajinou s očkovaným šamanem. Ty se ani antivaxerů nezastál. To jsou hrdinové, kteří se nenechali naočkovat. Ti byli mnohem dál, jak Don Serža. Nenechali se naočkovat, věděli, co to je za podvod, jaká to je biologická válka a tak dále. Co zatím vším je. Takže já se vrátím ještě k tomu totému. No a tento totem, který je tímto zářičem na ochranu, ty si chtěl rozřezat a zničit. Takže tento totem my bychom měli poděkovat, že něco takového bylo možné vybudovat. A když byl rituál Richard, který byl řezbář, který odvedl skvělou práci, jo, rytíř, který vlastně dělá bojové umění a je to čistá bytost, tak přijel na rodový rituál se svým kamarádem, za kterého on prosil, protože jeho kamarád byl nemocný. A tito duchové, když přijdou, tak si velmi váží člověka, když šel prosit za někoho. Jo? Když šel prosit za někoho. Tohle prosili i tví asistenti, prosili za tebe. A prosili za tebe. A duch, když prostě přišel, tak stejně věděl, že hraješ dvojí hru. A navíc tyto asistenty ještě stáhneš sebou do propasti. To se ukáže, jo? Ten čas to ukáže. My to víme už dneska. Jo? My to víme. A já ti právě tady tento Richard, který vlastně dostal od velkých duchů za úkol, on tam byl jenom jako vlastně člověk, který prosí za svého kamaráda, tak duch to viděl, protože byl v té místnosti, který vlastně spojoval vlastně na ty duchy předků. A tady vlastně on řekl, že ty budeš vyrábět totém, smír, ty umíš se dřevem, samozřejmě všechno to viděl, jasno vidně, viděl do jeho duše úplně všechno. A ty šamani ti řeknou, jak ho máš vyrobit. Je to osmihrán, který má vyobrazenou tuto symboliku. Jak jsme ho dodělali, tak postavili, tak ty vlastně mezi tím si přijel s lidmi meditovat na Šumavu. Lidé neví, proč si jel na Šumavu ve skutečnosti meditovat, protože my v tu dobu, kdy jsme tam dělali rituály, tak byla silná energie, kdy v té zóně, kdy lítali vlastně nad náma orly, a při rituálech a v tu dobu ty si vlastně přijel s lidmi a kradl si energii, proč si kradl energii? Lidé samozřejmě neví, protože to neviděli, jo? Neviděli, že tu energii dostáváš do sebe, že ty anské techniky jsou zneužity, že tu energii prostě přesměrováváš do sebe, protože ti chybí životní energie. A to mě říkal šaman, i za měsíc budeš dělat na blaníku, to se přesně stalo. Jo, i za měsíc si to dělal na blaníku, já už jsem nestačil udělat, už jsem udělal pozdě video, aby tam nikdo meditace nedělal, z důvodu právě proto, že ta zóna je slabá, protože jsme sotva zbudili, nebo probudili našeho blanického rytíře v tu dobu a tehdy jsme byli, nejenom, že náš Alex byl na rituálech, kdy byl ještě oslabený, když jsme ho hostili, tak nabíral na síle, potom jsme ještě jeli na Blaník a po Blaníku, protože si věděl, že po Blaníku, když jsme tam byli, protože tví asistenti tě o tom informovali, protože už věděli o Alexovi, takže ti to říkali, proto si udělal tyto meditace s těmi lidmi, kteří nevěděli vůbec, čeho jsou součástí, kteří nevěděli, že
je používáš vlastně pro přesměřování energie s těmito meditacemi do sebe, pro svoji vlastní životní energii a kradeš sama z těchto zón si kradl energie. Tak jak to říkal šaman, že za měsíc tam budeš a budeš krást, tak se to přesně stalo. Takže lidé musí porozumět vlastně, jakým způsobem pracuješ. Ta lež a tato temná magie musí být odhalena dřív nebo později. A samozřejmě já udělám všechno pro to, abych čestně poukazoval na tyto lži. Ty už si tu hru dohraješ a to už záleží na tebe, jakým způsobem. Samozřejmě říkal jsem, že mají našlápnuto na tebe světelní rytíři, mají na tebe našlápnuto. Ne, že jsi důležitý, to v žádném případě, ale to, že jsou do toho zavlečeni lidé, kteří jsou nahypnotizováni do prvního stupně skrz tyto techniky a tak dále a nevědí, o co jde. Samozřejmě, když si tam na Blaníku potom kradl tyto energie, tak oslabil si hodně toto místo a ještě navíc lidem v jiných videích si říkal, že jsou to o blanických rytířích jenom lidové povídačky. Jo? Svádíš je na cestí a lžeš na všech frontách. A samozřejmě to se všechno bude odhalovat a jak říkám, to, že si kradl tyhle energie a že děláš tuhle temnou magii, tak rytíři kvůli lidem, kteří nám budou do budoucna pomáhat, kvůli lidem se odhalí veškeré ty pravdy a v určitou dobu prostě dohraješ tu hru, která bude odhalena. Takže je to škoda, protože některé prvky si tam měl dobré, jo, i ti šipivové byly dobré, to je to škoda, ale prostě nedá se nic dělat, tak to jde v tom životě, tak jdou ty cesty, ty možnosti si měl, ale nepochopil si je, ani si je neviděl. Tvoje oko třetí fungovalo ještě se šamany do 10% ještě v době, kdy jsi jezdil do Jižní Ameriky, teď už sotva 3%, zbytek 97% je všechno omyl, špatně a ještě lží dobarvené nebo do takové černé barvy zabarvené lží. Takže to je tak zhruba všechno a samozřejmě pokud budeš chtít zase krást a lhát energie, tak to už je tvůj boj, tvůj proces. A já samozřejmě budu vždycky poukazovat na to, jak to vlastně je, aby lidé nebyli na to z cesty svedení. Takže to je tak zhruba dneska všechno. Já vám všem přeji krásný den a orientujte se, snažte se orientovat v otázkách dobra a zla, pravdy a lží. Děkuju vám, mějte se krásně.